jsem zdejší, jen projíždím. Jsou movitější, já ti nabízím snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, napůl snách hledám po kapsách, čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídani v trávě. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou velkým malotraktorem. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou velkým malotraktorem, kabrioletem. Pojď mi naproti, lesem, nelesem, pojď si mě vyfotit, jak tam na traktoru jsem. Pojď mi naproti, lesem, nelesem, pojď si mě vyfotit, jak tam na traktoru jsem, jak jsem roztřesen. Vrn, vrn, drn, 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 drn. Au! Je kola, stolají vývoly, pálím to lesem po poli, lát kolem mizí pod koly, skopře to ale posoli. Je kola, stolají vývoly, pálím to lesem po poli, lát kolem mizí pod koly, skopře to ale posoli. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou létem, kabrioletem. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou létem, kabrioletem, malotraktorem. Vrn, vrn. Oladlí, ještě mám fůru času. Mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plný dívek a dětí. Dívek a dětí a je líný letní den. Kam půjdu dál, až se probudím a vstanu. Probudím a vstanu, na to ještě nemyslím, já spím v obilí a zdá se mi právě. Holky, proč to nedojí? Měli bychom změnit krmení nebo nějakou efektivitu chovu. A nebo možná bychom měli změnit plemeno. Já si myslím, že máme špatný pracovní postup. Měli bychom to změnit. Když jsem byl malý, říkali mi naši, dobře se uč a jedz chytrou kaši, až jednou vyrosteš, budeš doktorem práv. Takový doktor si sedí pěkně v suchu, bere velký peníze a škrábe se v uchu. Já jim ale na to řek, chci být hlídačem kráv. Já chci mít čapku z bambulí, nahoře jíst kaštany, mít se v lavoře od rána po celý den, zpívat si jen, zpívat si pam, pam, padam, pam, padada, pam, pam, padam, pam, padadadam, padadadam, pam, pam, padam. Která mi prostě nedoje, já nevím, co s tím udělat. Hromady knih, co jsem mále věděl. Tebe na piču to krmí, šéfe. Asi jo. Měl by si tomu začít trošku víc dávat. Já za to nemůžu, jako to není můj kravín, chápeš? Podej mi to krmení, jak to vypadá. Ptal jsem se starších a ptal jsem se všech. Každý na mě hleděl jako na pytel blech. Každý se mě opatrně tázal na moje zdraví.
Já chci mít čapku z bambulí, nahoře jíst kaštany mít se v lavoře. Pojďte dál, pojďte do hodiny, prosím. Pánové přestanou konzumovat, jasný. A dnešní téma hodiny je masný skot a plemena masního skotu. Máte tu pěkně napsaný ty nejhlavnější. A o co nám jde u masního skotu? O jakou produkci? O jakou mlíko, jo? No, to leda tak pro tele. Ale... Já bych řekl, že maso. Maso, ano, správně maso. Maso a k tomu vlastně k produkci masa mám vyšlechtěný plemena. A máte tu napsaný, plemeno, tady je jaký? Limuzín, se to čte, původem. Francie, ano. A co myslíte tady? I'm a cow, can't you see that I live in the country? Moo. I'm a cow, hills are high, grass is green, heading for a fat Holstein. Moo. I'm a cow, do my cut, eat my hay, same old damn thing every day. Farmer Brown ain't what he seems, he gets off on milking me. I'm a cow, can't you see that I live in the country? Moo. I'm a cow, get your mind out the gutter, get your hand off my udder. Moo. I'm a cow, this old man, he's on crack, he's a lactophiliac. Knick-knack, paddywhack, give a dog a bone, was his wife say when she gets home.